čas v astrálním světě. Když astrálně vystoupíš, seš v astrálním světě nebo v jakémkoliv mimotělním stavu, když tam jsi například 5 minut a navrátíš se zpět do fyzického těla, tak ve fyzickém světě může uběhnout 1 minuta, ale i 20 minut. Průměrně, teď tady neříkám něco konkrétního, ale jde o to, že vnímáš čas úplně jiným způsobem. V astrálním světě, mimotělním světě, ten čas vlastně neexistuje, je tam přítomnost. Ale nikdy se nemusíš bát, že by si v astrálním světě bylo 5 minut nebo krátkou dobu, nebo třeba hodinu, ale že by za tu dobu ve fyzickém světě oběhlo třeba 8 hodin, tak to ne. Naopak se stane to, že jsi v astrálním světě dlouho a najednou ve fyzickém těle uběhne fakt jenom těch 5 minut, krátký čas. Nicméně ucítíš to přirozeně a s tím časem si budeš nakonec hrát a ještě to bude říkat, jo, tak co to je čas, jak je to vůbec možný? A pak dojdeš k tomu, že třeba se s dalšími astrálními cestovateli setkáš, že třeba někdo vystoupí ve 14 hodin, někdo ve 23 hodin a přesto se setkáte na stejném místě, je to neuvěřitelný. Tak to musíš zažít sám na sobě. A ať se potkáme v astrální akademie CZ, kde už teda pořadník, anebo na astrální cestování CZ, kde máš spousty návodů. Pojďme do toho, protože už jenom to, že ty poznáváš sám sebe a co existuje za tím časem, wow!